Bílé není nikdy moc. Čmeláci, vy jste snad šílení, okamžitě nechte bílení. Kdo se někam neuchýlí, za chviličku bude bílý. Bílá, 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 komu by se nelíbila. Bílá rána, bílá noc, bílé není nikdy moc. Rum. Co zase tady blbneš, ty vole? Když si říkal, že čekáme bílou bohyni, tak jsem se připravil, že máme být v bílém. No ale ne za bílýho blbá, ty vole, bílou bohyni, že nesu rum Siuatan Jade, ty vole, novej. Aha. No ty vole, ty jsi zase připravil, no tak to je. Písničku jsi tam pustil na prd, ty vole, ještě vypadáš jak blb. No to je teda něco. No tak to se omlouvám. Já jsem nechtěl být ty vole obětovaný, rozumíš? Tak když říkáš, jedem do bílý, no tak jsem šel do bílý. Ahoj kamarádi a kamarádky. Nazdar víru mojí pralinky, konečně jsme zpátky, měli jsme delší odmlku, potřebovali jsme dovolenkovat. Prostě jsme si taky potřebovali odpočinout od toho alkoholu, i když jako na té dovolený toho rumu bylo taky dost. No ty jsi tam bral celou kompletní řadu siuatánů, ne? Snad. No, měl jsem tam i jiný, ale to bychom dneska neměli asi jako takhle říkat. Trošku jsem zvlčel a vzal jsem si tam i něco jiného, k tomu doutničky Perdomo. Tak to Ale je krásný. Super dovolená, český pivko. Stádníku. Já se teda omluvám za to fopa, jo. Ale rozumíš, On to zblbnul. ty si řekl, trošku že jdem to do bílý, zblbnul. a když jsem tam zadal jakoby Amerika a něco bílýho a tohle tak mi tam výjížděl jenom nějaký pán, ty vole, s takovýma špičatýma čepicema, vole. Hele, Jsem říkal, to asi nebude bohyně. ale jako lidi, není to nic rasistického, to, že jsme plešatý a teď jako ještě máme bílou písničku, není to nic prostě takovýho, jo. Prostě jsem se netrefil. Oslavujem. A já si na to sundám brejle. Já už je měl sundaný, ale lidi, oslavujem skvělou věc. Dostala se nám do ruky jedinečná láhev. Siuatan Jade. To je nefrit. Nefrit. Prostě je to jedna z prvních lahví v České republice a k nám se dostala a máme tu čest ji ochutnat. A teď děkujem těm Salvadorcům, takže thank you Juan and Gabriela and... Jak se řekne celý tým? Celý tým. Celý tým. Celý tým Siuatan. Moc krát děkujeme. Je pravda, stojí za tím zase naše krásná master blenderka Gabriela Ayala. Gabi Ayala. A Přátelé, my jsme teda na to, jako hele, mě už tam leží jako 3 dny na stole, já chodím, oblizuju furt ten korek, jako, protože to jako fakt se na něj těším. A druhou láhev v České republice má kdo? Prosím tě. Já No, to vím, ale vy se to dozvíte až no, teď. mají ještě jako hlavní distributoři, ale co s ní budou dělat, my ještě nevíme, jako jo, ale... Já si myslím, že Jirka už ji otevřel, protože vím, že Jirka je velký milovník bílých rumů. No, my ještě nevíme, co se tady s tím rumem vlastně bude dít v České republice, protože jsme s Jirkou mluvili a rozhodnutí je vlastně na něm, protože ty jednání probíhají, jestli vůbec vlastně Siuatan Jade půjde na český trh. Možná to bude posouzení nějaký takový jakoby spíš na lidech, možná na něm, uvidíme pár lahví, co víme se asi do České republiky dostane. Jak vzácný rum to bude, to teprve uvidíme po napití. To je pravda, ale nejdřív já bych se chtěl, Stando, prosím tě, vrátit k tomu prvnímu, co nás upoutalo. Ta Krásná je etiketa. jedinečně zase udělaná, prostě skvěle. Oni ty rumy prostě dávají. Na poličce bude vypadat moc krásně. Já bych ji Jo, do poličky jako jsou jednu lidi, do kteří poličky. jednu do poličky jako by sběratelé, protože to je zase krásně zpracované. Jo. Já hele, takhle ukážu, takhle sem.
Jo, je prostě Ale nádherná. za mě prostě ležící, spící bohyně prostě zase Ano, pohoří. krásná žena pohoří. Máme tam opici, Hele, tady vidím hada. hada, pyramidu, prostě papouška. Papoušek je tady krásně vyobrazený. Fakt nádherná etiketa. Takže do nefritových barev. Nefrit, všichni víme, lehce nazelenalý, drahokam. Modrozelený takový. Modrozelený, ano. Jako tvé oči. Ty máš nefritové oči, Stando. Ty milovníku. Já jsem milový. Jsem se vrátil z Moravy a tam to bylo se Zorinkou jedno velké milování. Teď se vrátíme k Rumu, jo. Zapomeň zase na svoji dovolenou, protože tohle to jako my nechcem poslouchat, co jste tam vyváděli jako po nocích. No, pili jsme víno, měl jsem dovolenou. No. Tak, Ty hele. jsi jako zřešil od Rumu. Ty dobytku. No, tak Přátelé, tenhle ten rum vlastně vzniknul jako nejvyšší podsta majský bohyni. Čte se to, a víš, že ani pořádně jako nevím, šel. No, píše se to chak, chel, ne chrchel. Hlavně to prosím vás nečtěte jako chrchel, ty vole, to je jako... Šakšel. Naše španělština a lingvistické znalosti jsou fenomenální. Jo. A už známe Jo, jde nám to mezi prostě znalci jako- Rumu. Ale bohyně Šakšel byla považována za velkou můzu starověkých umělců a řemeslníků. Máští umělci vlastně vyřezávali z nefritu různý takový Ano, ty věci, figurky, zvířátka, postavičky. cokoliv, aby jí to krásný. jako obětovali, aby No. jim ona zase dala zpátky tu moudrost, Ano, ten nápad takovej. je to tak. Je to zajímavý, zase ten příběh prostě celkově je zajímavý k tomu bílému rumu. I když jsem od nich bílej rum nečekal, Já taky ne. Vzhledem k tomu, co všechno mají v portfoliu, tak mě ta informace na webu a na Suatan fanpage velice překvapila. Chtěl jsem se taky zeptat vlastně, jakým způsobem Gabriela dosáhla té bílé, ale je to lehce taková nažloutlá, krásná barva. takovouhle otázku přesně položil, myslím, že Filip Lojín, jestli se nepletu. Jo, Filip je velký znalec. A začal, je to šťoural, co by si budeme povídat, je to velký šťoural, jako jo. No prostě začal prostě tam hledat zase takový ty věci, jako jak je možný, vole, že když je to vlastně 4 roky starý rum a je to vlastně v sudech po bourbonu, Jo, je to ex-bourbon, ano. proč má takovou divnou barvu, když je to po bourbonu? Samozřejmě bychom čekali takovou jakoby hnědější barvu, takovou nazlátlou a ona je bílá. A tímhle dosáhli, nebo to dosáhli vlastně tím, že ten rum filtrujou přes aktivní uhlí. Tu informaci máme přímo ze Siuatánu, je od Juana. Takže nic špatného. Spousta velkých výrobců tohle to dělá. Tak, Producentů. oni vlastně Používají tam čedič, anebo aktivní uhlí. odstraňují tam prostě ty nečistoty, ty špatnosti, ty špatné chutě. Ale je nádherně, jako Jo. lehce nažloutlej. Jo? A tak to má být? Normálně se, Mi to hele. připadá jak Providence. no nádherně voní teda jako. Hele, vůbec nic. Je teda botlovaný na 40% alkoholu, ale když tam zabořím ten nosánek, Hele, hlavní je, tak nic agresivního. ne, není tam nic agresivního. Kam cílej? Je pravda, že cílej spíš na ty, Na mixy? na mixy, přesně tak. Do koktejlů. Cílej na koktejly, jo. Jak to bude pitelný jako normálně, uvidíme. A my bychom si mohli z toho udělat i vlastně původní slovenský nápoj. Daj, kiri. Daj, kiri, to představíme někdy jindy. Dobře, Daj, dobře. kiri. Já jsem sehnal originální recepturu. To už tam slyšíte. To vás musí napadnout, co tam bude jako následovat. Daj, kiri. No. Slováci to vymysleli. Takhle jsem to dostal. Hele, když jsem tam byl v té Bratislavě, tak mi to říkali, to je náš národní nápoj. Hele, rumovej. cítí by si z toho měl citron, má tu bílou čokoládu. Hele, já tam cítím takový ten bílej pepř, když děláme ty stejky. A Je tam. chroupnu ho tam. Má tu úplně tam necítím teda jako. Bílou čokoládu. tam Bílou cítím. čokoládu lehce jako opravdu. Tak, a ty se mi směješ, že jsem tam dal bílou. Bílá. Protože tam je ta bílá. Ochutnáme. Jdeme na to. Ráďo, Gabi, jako jedni z prvních děkujeme. v
České republice, děkujeme UPBčku, děkujeme prostě Siuatánu, že máme takovouhle příležitost jako dva blbci z Room Brothers. Tak už Já pojď. ty se Já se na to těšíš, viď? těším, já jsem hrozně natěšený. Já mám výstřel bílé čokolády v puse. Jo. Hrozně Vanilka, bílá bílá čokoláda. Je to tam. Ale sakra normálně, fakt ta bílá čokoláda. Pamatuješ si takovou tu tu bublinku? Jo, jo, Tak to je přesně ono. ty kráso. Jo. Hele, jakože třeba bílý rumy jsou teď hodně v kurzu. Nechci se nikoho dotknout, ale jakože ty jako taky ty veliéry a taky to Mně úplně ty drsný bílý rumy ale tohle ano. nevaděj. Jako 5% lidí si na tom mlaská, co si budeme povídat, ale tohle je tak pro takových 50% lidí. Hele, tohle to do koktejlu, tohle to musí být skvělý prostě. Ale i na normální pití, já jako Hele, normálka, jo. no tohle si normálně naleju, jako, tohle fakt je skvělý rum. Teďko na léto, ideální s kostkou ledu. Hele, možná bych tam tu smítku, ty máty do toho. A možná limetku. Jenom A tak to kápnu limetku. Jo, aby to tam trošku se rozvonilo. A je to fakt skvělý. Přátelé, průšvih je. Nebo stačí, i kdyby tam byla trošku jakoby snídka levandule. Jo, do toho. Prostě bude to zajímavý, ale ten rum je dobrý. Ale přátelé, největší průšvih je ten, že vlastně jak UPBčko, jak už jsme tady řekli, jedna je vlastně s tím Siuatánem, takže k nám dřív jak po létě asi ten rum nepřijde, když přijde. To je škoda. Těžko říct. Já myslím, že po dnešním ochutnání budeme trošku jako asi na Jirku. Trošku nazlobený, že nám to nesprostředkoval dřív. Jo. Na sezónu. Na léto. I když oni ho vydali docela pozdě. Jo. Já myslím, že to Jirkova chyba není. On by ho sem na trh už dávno dodal, kdyby ho vydali před sezónou. U nich je léto furt. To je pravda. Oni nechápou, že v České republice tady napadne sníh a máme tady kurňa zimu jako svině. Tak hele, tak jakože třeba... Já když jsem si psal s Chuelem, ještě v životě, jako představte si, že mu je 37. A on v životě neviděl sníh, ty vole. Sníh a nebyl lyžovat ani na bobech. Jo. No. Je to sranda. No. Já si vždycky vzpomenu na jamajský boby, vole, jako. Sanko, co děláš? Líbám vejce. Líbám vejce. To dneska nebudeme dělat. No, Nejsem Sanka. já bych byl pro. Sanko. No tak, hele, přátelé, pojďme si ještě k tomu něco říct. Je fakt výborný, jako opravdu mě překvapil. Není tam žádnej prostě jakoby úplně drsný konec. Skvěle chutná. V puse výbuch chutí. Za mě prostě super. Jako. Je dobrý, je moc okamžitě si ho, jak bude k dostání, navalím domů a bude tam. Hele, pohostíš tím lidi, kteří půjdou třeba vyloženě za bílým rumem, protože budou chtít ochutnat ten rozdíl mezi Bacardi a Havanou. Tohle to je u bílých rumů, tady ta sladkost prostě jako normálně. Já budu muset ještě zjistit, jak je tam, jestli je tam přidávaný cukr. To je jedna informace, kterou jsem si neověřil, moje chyba. Dodám to když tak na Siuatán fanpage, tuhletu informaci. Ale pojďme si říct něco ještě k té etiketě. Co jsme zjistili? Já jsem tam našel hada a to jsem zjistil, že vlastně symbol hada je takový typický pro tebe, protože had symbolizuje moudrost. Ty jsi mě zase viděl čůrat, viď? Ne, já jsem zjistil, že vlastně ty jsi takový moudrý, takový děd vševěd. Jo, hádě, takový hádě. Protože o těch Siuatánech víš úplně skoro všecko. No nevím. Je spousta asi lidí, kteří jako jsou znalejší, ale snažím se v tom jakoby zdokonalovat. Hele, a ten hád má tvar písmene standa. Jo, je to tam, oni mi tam prostě dali jasný, do toho. Ne? No. A opice. To seš ty. To nejsem já nejsem opice. Makak s červenou prdělí. Je tam ta pyramida, která symbolizuje vlastně ty stavitele, ty majské kultury, jako když si vemete, že oni postavili pyramidy, které přežili do dneška a dneska vemete ty vysokoškoláky, který staví D1 a každý rok to tam látají, vole, jak
no nechci říct nic prostýho, ale Třeba se nechci se inspirujou nikoho a dotknout. ty Jako. vysokoškoláci začnou lemtat Siwatán. Přátelé, papoušek je tam proto, že vlastně oni, ty majští řemeslníci, ta kultura používala jejich peří k výrobě různých takových symbolů. Zkrášlovali si s tím jakoby domy, Ano. protože papoušci, to víme, to mají krásný prostě. Neulejvej ty vole. Přátelé, já vám musím říct jednu speciální věc, protože my, nebo respektive jedna půlka Rum Brothers jede v pátek k Martinovi Špiňarovi do Chocně, kde bude velká degustace, kterou povede Jan Albrecht Zakapa. Ano. Cigar. Teď, prostě Honza. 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 On jak se přejmenovává, tak teď, aby jsme Tak. to nezblbli, viď? A Standa tam tu lahev Bere. odveze. Já ji tam beru. Přátelé, nejlepší rum je sdílený rum a proto ji tam beru a tam ji ochutnáme. Bude tam pro každýho troška, ale bude mít dalších 25 lidí možnost ho ochutnat. A říct si svůj názor. A říct ten názor prostě na to. Takže se na to těšíme. Jo. Já taky, hrozně moc, protože to je fakt krásný bílej rum. Ne, je fakt luxusní. Jako musím říct, že mě překvapil. chutná mi. Docela jsem se toho obával, aby jsme ho nezhejtovali. Víš, aby prostě jako jsme se tady neksichtili nebo něco. Ale tak na té kameře to bylo vidět, ne? Že úplně potom slintáme. Jo, prostě. No. Měla ho v rukou Gabi a to prostě je vždycky záruka kvality. Aby jsme se vrátili ještě k té bohyni. Šakšela. No, tak to byla vlastně mocná a starodávná majská bohyně stvoření, ničení, porodu, vody, povodní, má hodně přízvisek a bere se vlastně i její jakoby mladá část, i její stará část, protože její mladá část se jmenuje Išel a stará část se jmenuje Šakšel. Takže je to taky zajímavý. Ještě to budu muset probádat, protože ta jejich jako majská kultura... To zpívali i Beatles, ne? Išel... To bylo něco jiného. To bylo něco jiného. Já jsem se, že jí znali, víš? No, znali, no. Takže přátelé, já myslím, že pro dnešek máme respektive hotovo. Ale ještě nás čeká naše uzavření naší soutěže. Byla velká soutěž. Fotografická, krásná. United Drinks s Davidem Pojmonem. A s Joshou. Takže musíme to vyhlásit. My jsme to zdržovali, protože za první bylo moc práce, dovolená. A tak se omlouváme, že jste museli na tohleto čekat. Přátelé, 3. místo, aby jsme to nezdržovali, je Michal Mucha. Obdrží nějaký balíček od United Drinks. Napíšeme si. Musí nám napsat, jestli nás jako sleduje a tohleto, bylo by dobré, kdyby si nám napsal, Michale, a domluvíme si předání, pošlem ti tomu prostě na adresu. Přesně tak. A druhý místo? To platí pro všechny samozřejmě, protože nebylo jenom 3. místo, že jo? Druhý místo byl další Michal, ale Májí. Michal Májí, to známe. Není tam žádná protekce, prostě jsi to vyhrál. Takže druhý místo máme. A teď máme speciální cenu. Ještě vyhlásíme speciální cenu, protože toho šťourala necháme na posled. Ať si počká. Šťoural. Takže speciální cenu za akrobatický výkon skleničky. Jo, to byla taková ta kostka ve skluzu. Jo. A mimochodem s mým výborným a oblíbeným rumem. Páč, já ty čokolády prostě miluju. Takže speciální cenu vyhrává... Ondra Mašek. Skvělý. Ondro, dostávají speciální cenu za speciální fotku. A bude tam možná třeba nějaká plastová klouzačka nebo nafukovací pytlík, jo, na led a tak. Jako... Jo, jeho pytlík nafukovací. Můžeš ho nafukovat, jak chceš. A první cenu vyhrává náš šťoural. A to je pytlík šroubků. Vrtu. Takže přátelé, je to Filip Lojín. Filipe, gratulujeme, vyhráváš první cenu, ozvi se nám. Samozřejmě budeme chtít, abyste ty ceny tam sdíleli, napostovali na naší Rum.cz.sk skupinu k našim kamarádům. Na Rum Brothers hlavně. A na Rum Brothers, jo, označit a to všechno se dozvíte a budeme rádi, protože vás máme taky rádi. Přátelé, končíme.
Užívejte léta. Doufáme, že se co nejdřív k vám dostane Siu a Tanjate. A v pátek se těšte, že natočí stáník Room Brothers na cestách. Room Brothers na cestách, jenom takový lehký. Uděláme nějaký představení. Ano. Kdo tam nebude, má smůlu. Takže ahoj. Ahoj, přátelé. Mějte se krásně, kamarádi. Čau, zase příště.